Mámo, už máš kolíšky. Asi dojdeš až. Nemám už tím čepičníku. Musím Dělej. něco a maminku. V lese. Bum, bum, bum. Liška jako dům. Ani duány šetí a srkala smyku letíš. Páleček. Teď je dáno lese. Sám však Šišku neunese. jde okolo. Koláček jménem u kozáláček. Okouknej. Tak se sedne, ale šišku ani nechne. Zavoláme. Poslední malý. Prostředníčka. To je kaštěníček. Tohle je prostředníček. A co to jde? Ukazováček. Prostředníčku. Pojď nám Pomoz nám. Chlapečkovi. Chudalojčka a máma se a malám. Zavoláme. Prsteníčka. Prsteníčku. Však to ty, Chlapečkovi. chudalojčka. Šiška. Dala ty. Zavoláme. A malíčka. Malíček je Dáno. chytrá. A tam je palec. Palec už tam dávno je. To je ten? Jo. Malíček je Dáno. chytrá. Hlava kamarádů. Malá. Rady. Dala. Ty Tam. sem a ty jdi. Tam. Čekejte až. Zavolám. Hej. Juhu. Už nesem. Vrací se. Mamu lesem, máma jde asi špačku, kolanou koblížku.